Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, který bude opět naprosto šílený, protože dneska budeme dřepovat. Jsem tady sám, bude to těžký a mám testovat svoji maximálku 220 kg. Sakra, to budeš držkopát. Každopádně uvidíme, jak to dopadne. V průběhu po tomhle, jestli to přežiju, si tady zkusíme vylíst na leg press a vysvětlit si něco i ohledně toho, podle toho, jak na ně makám aktuálně, i s tím nemám moc zkušeností, tak vám ukážu nějaký srdcerivný, pokřikový, tantrický tance, který na ty kvadricepsy na tom leg pressu dělám. Tak dost, jdem se rozcvičit, jdem si dát pomalinku pyramidu nahoru a jdeme vyzkoušet, jestli to dokážu splnit těch 220 kg nebo nedokážu. Spousta klientů má problém pochopit tohle silové přidávání ke svým nějaký maximálce. Nechápu proč, nevím, co je na tom tak složitýho, ale prostě si to řekneme ještě jednou, aby jsme to všichni pochopili. Protože když na začátku tréninku se snažíte jet k nějakým silovým výkonům u základních cviků, vždycky je potřeba jet tam takovým pyramidovým stylem, i když pyramida není správný jakoby označení, protože pyramida je jakoby takhle, že jo? A my jedeme jenom nahoru. To znamená, že prostě podle toho, jak vysoko jedete, pomalinku, s větším počtem opakování a menší vahou, přidáváte váhu nad 4-5 sérií, než se propracujete k nějaký vaší váze. To znamená třeba 10x50, 7x70, 5x100 a potom 3x120 a jednou 150, pum, maximálka, jo? To záleží prostě na vás, prostě postupně nějak od oka přidávat nahoru a snažit se připravit svůj nervový systém, snažit se zahřát, snažit se vzpomenout na techniku, takže my snížíme riziko poranění, zapojíme nový svalový vlákno, to znamená, že zlepšíme svůj možný výkon. Kdybyste nezahřátý přišli, prdli si tam tu dvoustovečku nebo kolik budete chtít, tak reklama, dobrý, tak pravděpodobně nezvednete tolik, kolik byste mohli. Ještě mě úplně napadlo, já nevím proč, ale občas teďka poslední dobou na Instagramu chodí zprávy, jestli bych nechtěl jít do válek s Filipem Grznárem. A někdy i Pavlis Vacek psal, jakože to by muselo nejdřív začít sněžit ty vole někde v pekle, než já bych šel do válek s Filipem Grznárem. A vy si, jako já nechápu, co si jako vy lidi myslíte, jako, že jsme úplně na nějaký ostří nože, se nesnášíme nebo něco takového. Já jsem si s žádným jiným youtuberem jakoby nikdy nedal spicha, řekli jsme si, že se nesnášíme vzájemně, jsme oba dva jeden pro druhýho největší hajzlové. Prostě jo, já proti Filipovi nic nemám, já jsem ho jako párkrát viděl, párkrát jsme se pozdravili a to je všechno, prostě pohoda, no. Jako jenom jediný co, tak jako asi si myslím, že Filip je silnější, takže třeba asi by mě roznesne. Já nevím. A za druhý, moje fyzička je tak geniální poslední dobou v téhle nabíračce, že já si dám 10 opakování a pak bych se šel vyzvracet já sám o sobě, takže nevím, jako, jak by to dopadlo. A akorát vlastně my jsme museli, Pavlis, jakoby na začátku točit, jak hrozně se nesnášíme s tím Filipem, aby to lidi bavilo, viď, no. Když já nejsem dobrý herec, viď, to mě furt říká to videí, takže ono by to nebylo ani vtipný po tyhle stránce, že já nevím prostě, no. Jako já nevím prostě. Yes! Yes! 220! Woo! Fuck yeah! Lidi, kurňa to je radost! Kurňa to je radost! A myslím si, že ještě jak 2-4 by tam byly navrch. Dobrý! Aspoň něco! Super! Yes! Tak aspoň někdy, že se daří, kurňa mám jako radost. Poslední dobou všechno naprtně štve. Nebaví mě cvičit, protože normálně
Já jsem vás tím nechtěl furt prudit, ale když už mám teďka takový příval pozitivní energie, ticho! Když už mám takový příval pozitivní energie, tak vám to řeknu, protože prostě poslední měsíc, dva, ještě vím, že měsíc to tak bude, mě to opravdu moc nebaví celkově tenhle ten režim, protože když jste v dietě, tak čumíte na sebe do zrcadla, lítaj vám tam ty žíly, máte smysl, máte cíl, máte den, máte závod, máte termín, prostě drčíte to, ničíte to, ale tady je to takový, že mě jídlo mě nebaví. Trénink je takový, že musím furt odpočívat, jinak bych takovýhle výkony nemohl mít, protože jsem trapný naturál, takže spíš to mám o to, abych ležel doma, jo, a čekal, až prostě se uzdravím za milion dní, místo toho, abych šel makat znova, abych tady chcípal, abych tady řval, to prostě takhle nemůžu. Ale mě to baví, sakra. Nebaví mě jíst. Prostě celkově mám úplně ztracenou takovou motivaci, protože když se kouknu do zrcadla, nejsem se sebou spokojený. Vidím jenom pupek, jak mě tam plandá, prostě je to takový, já vás fakt tím nechci srát, ale musel jsem to ze sebe dostat. Opravdu se těším, až začne ta dieta, protože tam hnedka začne plán. Tam mám naplánovaný videa, mám naplánovaný fotky, mám naplánovaný příspěvky. Já se úplně těším na to kardio, na ty bomby, na ty masakry. Protože prostě mně asi chybí takový ten pevný, brutální cíl pro vás, pro všechny. Tohle je prostě takový moc pomalý na mě. Moc pomalý, moc málo bolestivý na věci, které jsem se chtěl naučit, na které jsem si chtěl zvyknout, na který prostě se těším, protože prostě je to všechno fakt takový mrtvý. A protože je to zrovna takovýhle mrtvý, tak jsem se odhodlal. Napsal jsem Kuboj Enjoy, že vstanu, zvednu svůj línej zadek, protože mě to nebaví, jak už říkám, že vyrazím za ním do Prahy. Doufám, že se vám to bude líbit, těším se, mám tam na něj připravený nějaký dřepy, nebo on na mě má připravené nějaký dřepy a nohy, takže se fakt těším, zkusíme natočit nějaký videa ke mně i k němu na channel, takže doufám, že si počkáte na obě dvě tyhle z ty videa, doufám, že vás to bude bavit, doufám, že vás trošičku líp motivujem, že opravdu dělám, co je v mých silách, ale motivace samotná ve mně úplně není tak, jak bych si představoval, zase se vám opravdu moc omlouvám. Chtěl bych, aby to víc ze mě sršelo, chtěl bych, aby prostě víc to lítalo, chtěl bych, aby vás to víc bavilo, ale opravdu mě chybí ta dieta asi, no. Je to, dělám maximum ve svých silách a omlouvám se vám, že to furt omílám, ale samotného mě to prostě štve. Nechci, aby to tak bylo, ale nemůžu si pomoct. Tak jo, dokud neskusíme, nepoznáme, neuvidíme. Takže byl jsem, jsem tak daleko, jak jsem nikdy v životě nebyl, ale zjistil jsem, že dietka rules. Rozhodně pojedu s tím Kubou Angelem, natočíme těch pár videí a potom za pár dní, až tady vyřešíme světla, tak si ho pozvu k sobě, dáme znovu brutální trénink, natočím s ním i nějaký další videa, nějaký rady, nějaký jeho tipy a prostě postupně to začne lítat. Má přijet i Honza Krasinský a budu psát dalším lidem a odstartujeme to, protože to pokusím se porazit tu moji nemotivaci a zkusím prostě z toho vyždímat maximum, protože to dělám pro vás, chci to dělat pro vás, chci vás motivovat a to neudělám mým ukňoraným ksichtem. Doprčit, tak jo, jdeme na leg press a jdeme křičet a jdeme řvát, protože doufám, že vás to nakopne. Jdem na to a ještě jednou, like za dřep, zvládnul jsem to. Mám tady teda jenom lehký představení lidi, tohle to není jenom leg press, ale je to zároveň hack and press. Můžeme si vlastně vždycky tohle to sklopit, přendat a píchnout si to semhle sem do ty díry a zároveň tady zvednout takovouhle tuhle tu mrchu, aby jsme mohli leg pressovat. Hlídá to tady velký modrý Aleš z DC Universe, takže je všechno v pohodě a proto výkony naprosto totálně lítají. Jediný problém, co s tímhle tím mám, je mě tlačí pupek lidi. Každopádně. Doufám, že vás nebude moc rušit zvuk, protože na to máme nějaký špatný ložiska. Takže to hrozně skřípe. Každopádně jsou objednaný, měli by být už na cestě, potom se to vymění a bude to mít normální zvuky, takže se omlouvám za šílený skřípání. Je vám to jasný? A jdem si teda opět dát nějakou pyramidku nahoru. Zkusíme vytlačit, co nejvíc ze sebe vytlačit dáme a zkusím si pořádně zařvat, protože vám ukážu, jakým stylem vlastně zkouším trénovat ten leg press. Tak jo, první série. 70 kg. Úplně jednoduše se snažím dodržovat pár pravidel, co jsem si přečet na internetu. Úplně nepropínat, i když to zase tak neřeším. Každopádně držet svou pod napětím. Nevohejbat se tady ve spodku zad, abych nedělal tohle sto. Což zbytečně opět přetěžuje spodek zad, takže jsem byl rovnej, zpevněnej. A jenom tlačit nohama. Jet tak hluboko, jak to zvládne můj pupek. Tak vysoko, jak to zvládnou moje kolena. Postupně přidávat.
A zároveň, čím víc nahoře máte nohy, čím víc od sebe máte nohy, tím víc to cítím hamstringem a zadkem. A já to teda chci na kvadráčky, to znamená, že nohy dávám víc k sobě. A zároveň níž, tím pak víc zapojím kvadricepsy a to se mně líbí. Každopádně nesmí se mně propadat kolena k sobě, i když mě to ani nepustí pupek, takže oni sami chtějí ven. Takže vlastně potom se snažím je držet spíš rovně a prostě pěkně po konstantním tempem tlačit. Druhá série 220, 10 až 15 opakování, don't care. Asi na 170 plus konstrukce. Zkusím cirka 10. Snažím se opět stát na nohách tak, jak bych měl, ne na patách, ne na špičkách. Snažit se na palci, na maličku, na patě, rozložit síly, všechno dělat správně. Viděl bych to ještě na jedno přidání. Dám si tam teda asi tak 220, 210 nebo něco takového, počkej, kolik je, 170 plus 40, 210 plus konstrukce. A zkusím si dát tři šílené série, dvě šílené série, rozmyslel jsem si to. Do úplného selhání, to znamená, budeme křičet, budeme řvát, protože tenhle ten stroj na to jde. Když budete chtít cvičit na selhání s dřepama, spadnete na zem, tyč vás zabije, bude vás bolet spodek zadné nohy. Tady to jde udělat tak, aby vás bolely nohy. Bez problému selžete, protože vás to tady zachrání, pomůžete si nohama, takže tady využijte vyššího počtu opakování, budujte objem těch nohou a mákněte. To ždem na to, lidi! Pozor na sluchátka, pozor na rodiče okolo, připomeňte jim, že nekoukáte na žádný péčko. Jdeme na to! Zadějni! Jenže teď vím, že tohle si dám a za 4 dny můžu tahat jak chci, ale nic nezvednu. Kurňa. Ještě jedno. Bomba. No. Ty vole, znova. Yeah!
Šic. Dneska to je hodně divný video, co lidi? Hodně divný. Chtěl jsem vám ukázat, že taky ještě makám. Ha! To by bylo všechno. Myslím, že to stačí. Pokud se vám video líbilo, pošlete tam like, pokud chcete víc takovýhle užvaných. Napište, co byste chtěli vidět s Kubou Angelem. Na trénink s ním se těším. Podívejte, jak se prostě připravil. No a pokud byste chtěli spolupracovat na jedoníčku, na tréninku, makat takhle, jak jste viděli, neli líp, tak aleslampka.cz/ona-trenér. Určitě budete mít lepší fyzičku než já. Mějte se parádně, uvidíme se opět u nějakého dalšího videa. Budu se na vás těšit. Doufám, že bude plný motivace. Tak čau!